Čus, Hruška is best, čus, čus. Budu like odber. Jo, jsem na kvepli. Jsem. Čus, čus. Jo, můžu. Ne, protože já tady mám písnička, tak asi mám. Nebo jo, jdeme. Ale tak mě zavolej, jo. Mě zavolej na dis. Čus, Merže, čus, čus. Já ti zavolám. Čus, ne, ještě není. Já čus, čus. Jo. Hruška na Minecraft. Teď zvyknu. To taky. Mám nejlepší profilovku. Jako mám profilovku? Ne, já čtu zprávy v chatu. Počkej, já půjdu na to. Počkej. Je to asi líbno, protože to... Ono je to tady full, že... Dělej, Matěj, jinak se začal zpívat. Počkej. Jo.
Budu hrát zlé korbe. Jste. Cože? Ne, to jsem nemluvil na tebe, to jsem mluvil na chat. Kde jsi tam z hier, na jakom se šlo by? No to je jedno, pojď, pojď, mene ani run. Mene ani jedno? No, připojit se do hry, no. Ty jsi ten... solo. Mene ani run, připojit se do hry. No, no. Jsem asi šel mene ani... Mini UHC? Ne, ne mini UHC. Počkej, jo, čekaj, už se do toho dostat. Mini Annihilation, tak. A do čeho, do ranu? No, přebyj se do hry. Pět web, jo. A jelo. Do hry. A přijmi partej ten. Vy seš to? Vy seš rán 6? No, já jsem s tebou tady. Ne, já jsem byl s tebou, co tam připoj. Mine ani rán 8. Musíš dát připojit se do hry, víš? Já musím dát lumenu party leaf, aby jsem se tam dostal. Čekaj. Já dělám napojem. Ok. Do jakýho týmu? Tak třeba... Já se rovnou... Jelo, pojď. Pojď jelo. Jelo. Ne, tým je full. Sakra. To jsem mu bizarda. Moje všechny jsou ty... Pojď green. Ale já už jsem v jelo. Tak budem proti sobě, já tě nebudu zabíjet. No mi by se jen zabil na dvě rány, já totiž nemám vůbec PvP. My jsme v greenech jenom 3 nebo 4. To budu mít příští týden na play. Cože? Já jsem příští týden koupil mastera. Je, tak já mám resource pack, kde to je, tak na ten krumpáči ještě ruško. Jde. Nějak rychle to běžení toho Irony. Aha, nám se jeden debilej odpojil. Strašně pěkný, to je, že jo. Jsem dobrý teammate. Ještě takhle meč. Tak to bylo všechno. Co, ty furt lučíš nebo už máš hotovo? No, mám hotovo. Já nevím, jako... To jestli třeba armor, já třeba vůbec. Já asi se naančím tu aspoň na protection 1. Já se naančím tu armor. Od jaký fáze jsou diamondy? Třetí. Já mě čumí modrej. A teď právě mě rašuje. Já mu dávám nakládačku, já mu dávám kombíčko. Kde je ta koně mrtka? WTF. Já mu to je tak nejvíc rabácký, ten attack sword, nebo co to je za píčově. Kde mám komba, vyvolím nějakou kravinu a teleportuji se na strom. Co je vůbec za item, ten teleportovat se? Teleporter.
Potter. Já mám Wizarda. On je jako nejlepší pro mě, jaký pře... Dá se s ním utíkat i rašovat. To je co za ten teleporter? No. Ne, nezabije mě, hajzle. Utíkej. No a doprdela. Já nevím, kde bydlím. Tam. Prdel za mě, no. On tě zabral. Ale půjdem! Já mě troufat nebudeš. No tak bude, no. Já to nechci lutit znova. Už tady nějaký modrý loupák zase. No, nás tady furt trašou nějaký loupáci. Tady vytěžu všechny irony. Ale mám tvý věci. Jo? Mně si šarmě sedničku. Jo. Jo, tak mám tvý. Takže on tě dal, nebo co? Jo, dám tě, no. Čekám. Tebe, jo. Ta vovečka spadla do vojdu, kámo, já jsem jí měl. Jo, proč mi má přezeď? Já? Já jsem se teleportoval. Utíkej. Utíkej, dělej. Pojď portálem našim. Čau, jo, čus. Pojď portálem, dělej, portálem. Pojďme. Dobrý. Já mám sharpness 1 a smite 1. Jo, nice. Já jsem, mám to trošku ukrapč. Co je? Je něco houká. To nečuták. A tohle nikdy nemám hungry. Co? Tady jsi úplně blbej, ti říkali nějaký lidi v pozadí. Jo, dám ti moda, čekaj. Opravuje nějaký žlutej, vole. Teď mě sere. Počkej, já se na to podívám. Vole, co to je? Zima, je? No. Už máš tu malou obrazovku, ale máš to celý obraz. Protože jsem týpko, jde vám moda, víš. Pak. Jaký debílek, vole, který se tam naběhne, vole, jak bambus. Tak Matěj Rages. No nic, že nekoho obrat. Matěj, já tě zabiju. Potřebuji XP, sere. Nebudu někoho zabít, já potřebuji věci. Katěk, já nebudu zabíjet. Au. Au.
Jsem na Nexusy, jo? Já jsem dával kombička, budu mít Fire Aspect. Opa. Budu rád, když to všichni sdílíte. No jasný, že jo. Zase teleport na ty vole, tak? Tak byl Fantomas, ty vole. Jasně. No jasný, proč na mě vole jak? Zase je nahoře ten debílek. Ale vole, oni čumě a nechtěj mi pomoct, oni se běhají pro věci. Jo, když tak to i styl urta os zabon. Jsem zabil. Vole, kde je? A to už jo. Debíle. Vole, kdo to je tohleto? A ne, knibej! Portero. Vole, kde je? Come on, ale může mi někdo pomoct? Já si ho nechci vytvazovat jablíčka, vole. Ne, já vyhodl meč. Ne, nevyhodl, dobrý. Teď si teleportuje, kurňa. Takhle. Hej, Algo, to je mega dobrý kit. Ne, asi. Tak ono se to teleportuje hodně debilně. Jako. Ne, proč na to klikneš pravém? Ale to vím, že jo, ale třeba jakoby, že se třeba nemůžu teleportnout mega vysoko, že jo. Protože musím na to můžeš. To musíš, musíš na ten blok, no. Já ti třeba vyletěl úplně někam do háhy, já jsem... Jo, čau, Ruška, čus, čus. Tak čau. Nechtěl. Zase. Ne, tak zase. Kamo, ten teleportýr je mega dobrý. Ale on, jako, OK, je to v pohodě, ale on se ten loupák furt teleportýr... Jo! What the fuck? Je bílé. Furt teleportuje nahoru, jak já nevím co. To má, já nevím. Kamu, tak tyhle týpek teďka dostal kombo, že se ani nejít. Ten dostal zabuj! Dobrý, jo. Vyžírka, blbá. A má nějaký loupák. Ty se vůbec nechop. Ne, prosím ho, ne. Zase se teleportí, že jo? Ty teammatey. Tady jsou jak já, který tady běhá s dřevěným mečem. Sedníčku, hlavně si třeba tohleto. Aha, já nemůžu vyměnit ten meč budovej. Musíš ho zahodit, no. Kamo? Ejde právě, že? Ah. Ne, loupáku! Tyko, já se napojí sedu. Proč? Mon, pojď dolů! Kamu, tak teďka dostal kombíčko. Dobrý. Kamu, mám 30 levelů, chápeš to? Kolik, že? 30. No, já mám... Já se expím jenom na tomu Ego a Ile, Kevin. No proč? Jsem furt běhá ten debil! A furt mě zabíjí! No, dej mi ty mi věci. Vole... To nehraju, vole. Toto debílek. Vole. No srát. Idiot. Vole, kde je, vole? Kde je? Já ho zabiju tak, že se to do smrti bude pamatovat.
hod, aby jablíčko. Vole ten, poštěry, to je za debila. Baví, bo. No, vole, ty takový debil, on to neumí a jenom nabíhá, vole, a proto teleportuje, vole, jak já nevím co. Vole, počkej, co a kdo na vás nabíhá? Já nevím, vole, všichni tady běhají, vole, s mečem a vole, dělají ze sebe, jak lidi jsou frajeři, vole, že mají meče. Máš taky meč. A ten exot. Já ti ho nechám. Ty měl jenom černé zdvojku ten týpek. Potřem. Jsou lidi, vole. U nás je týpek a oni ho nedokážou prostě zabít, ne? Herku jste, vole, nebo co to je, vole, za jméno. Ty bylo mě vůbec neutok. Tak ten posimu, to je jaká blbka. Já koukám, že vy jste jako docela v rypíku. Tak vole, oni tam na mě, on tam naběhne týpek a naši vůbec to nechrání, ve to fel. Počem ty crazy debile. Tak přestanu mě utočit. Kamu, nalím nám to? Matěje. Matěje. Nalím nám to? Já se jenom ještě někoho zabiju. To má tyhle debílka, který vůbec není. No ale mohne. Kamu, jasný. Co to teda půjdem? Ne, půjdem asi, no můžem. Pěkně teleport mě do těch krystalů. Porsek. Tam nikdo není, já na to kašlem. Dáme jména, ne. Ale no. Jsem tam. Ty tam? Kam jo. Už nemáš bejce. Co? Já teď vypršel ten basic? Ne. Máš před jménem basic? Mám, no. Ale vidím všetko, že tam nemáš to basic. Mám. What map? No, no, proč volit nebudu, protože vůbec nevím, jaký tady jsou. Ne, asi to ne. My jsme šli s Matějem novou hru, protože to nešlo. Jako ten týpek tam vyžíral věci. Ty naši nám vůbec nepomohly, jako. Mně teda nepomohly, já bych ho klidně v pohodě zabil, myslím. Sledu, já jdu vlastně teď něco natáčet s tebou, jak máš ten stream. Můžu nebo? Klidně taky live streamu. Já nebudu streamovat, já jsem streamoval už. No a vím, tak live streamuji zase. Já jsem natočil chvílový videjko. Aha.
Takže čus lidi, vítám u dnešního videa. Jsou s tím zímem, který právě streamuje, takže můžete dát odběr. A dneska si zahrajeme mini Annihilation, který jsme hráli před chvilkou, ale líbili jsme to, protože tam byly strašně debilové. No, to není pokus. Číslo jedno. Já mám takovou žízen kam. Věřím. Takže teleportér jsem. Teď teda všichni dojí. Jo. Teleportera. Přestaň mi vyžírat ty irony. Kole... Kam to šíko? Zíme. Umři. Ty umři. Vyžírat mi irony. Mám 53 a jednou to bude stačit. 9. Já edituju teďka video, teďka ne, ale editoval jsem video z Fortniteu, highlighty, a bude to pro mě hodně dobrý. Highlighty, jo. Jo. To bude v pohodě. Bylo, že to zabralo to editování. No, ještě to nemám doeditovaný, ale předtím jak 3 hodiny přes jsem se... To se taky nebudu udělat, moje highlighty z Fortniteu, ale moc jich není, to bych zase musel... ...počítači. No to se nalezneš. Čemu jsou vůbec goldy? TNTčka si můžeš kupovat a tak. Po čem? Já si můžu koupit TNTčka? Tady je shop. Nad craftingem. Já furt myslel, že je to shop jako shop. Jakože mysleli shop jako ten krafták. Já, jasně. Máš sem přestat furt líst? Ne. Jo, pojď s náma, klidně. Pojď s náma. Dala ten iron blo, ten die, jo. Chceš koupit, hej, červený, červený, červený. Příběh těch Pyrasov, ten vole nezájem, já se s vámi bavit nebudu. Pozor, on má toho, ne! Jako teleportní se nahoru. No pozdě. Už nejde, já to nevím. No tak to musíš dělat. Ne, o, teď asi budem nějaký jméne, ale pak můžem mít klidně na SG. Já nemůžu na SG. Ne? Škoda. Čau, dárku. Já jsem šel na záchod, pak jsme odjeli na dovolenou, on mi to neřekl a dostal tam permu. Jsem psal na Epic, jestli by mi dal, nedal na SGčka, jestli by mi dali unban. To je debil. Já jsem mu uhl do toho. Jo, mám TeamSpeak, ale teďka s Matějem volám přes Discord. Ty vole, kterou čas?
Mám pro tebe věci, utíkám. A zase tu teleportovací hovadinu a ten debil spadl. Co to je taky ta teleportovací hovadina? Teleportery. Ale když tak... O, kámo, ten týpek měl jaký meč, WTF. Tak ten týpek měl jaký věci. Chceš nějaký? Jo, no, chci. Pojď. No, užij si to. Za meč. Ne, neskákej za tímhle týpkem, nechoď tam, nechoď ven. Tady týpek s tím. Jo. Celou s teleportovací hovadinou? No. Ve škole ne, že jo? To má nemůže ani ironový krumpák. To je ironový krumpák pro mě. A spíš se asi nemáš nějaký. U 10 ironů. Tak pojď. Má. Tak půjdeme na ty jo. Na dia. Na co? Na dia pak půjdeme. Mě za někdo hitnul. Je to u nás červený! A co, tady je furt ten červený, který má tu teleportovací kámen. Jo, pojď, připoj se klidně. Já mě furt něco hituje. Hej, tady zase taky nějaký Matěj WTF. Tam tak tohle týpek mě dosáhl hodně ubral. Mrač. Já tady zabijem ve velkém kamu. Na zelený. Kdy mi nejsme zelený? Oh fuck. Ne, nejsme. Oh fuck. Oni tě zabili? Ale tam oni týmujou červený, žlutý a zelený dohromady. Ano, tak já jsem mrtvý. Oni týmujou tři týmy dohromady. A hrát prostě. Mě ten týpek málem zabil tím tvým mečem, který jsem ti dal. Jestli jsou nahoře? Jestli jsou nahoře nebo... Čo bys nemusel dobro? Jo, tak když mi pošleš odkaz, tak klidně. Já mě půjdu taky. Hej, a máš ten můj meč nebo ne? Co? Máš ten můj meč? Ne, nemám, protože on mě oslepil, jinak bych ho měl. Je. Pojď na střed. A já asi jako když kružím na středě. Oni jsou na bossovi. Já jsem to chtěl. Já jsem to chtěl. Já jsem to chtěl. Já jsem to chtěl. Já jsem to tomu se zabít ti to zahýbare, nebo co to je? Tady se bude mít meč, nebo brvink. Brvink je mega OP. Jo, nějaký meč jsem dostal.
Diamantový? 3 a breaking 1, knockback 1. No, tak to nešpatný. Dobrý meč. Dej pomoc. Dobrý. On tě schodil dolů, Zima. Na Zima to je dobrý meč, ten co mám já teď. Já nevím, vlastně. Jo, pak se vám připojím po tohle hře, jo. Čau, Zaxi, čau, čau, sklení, pojď s náma, Zaxi. Co ten odkaz na ten server, já tam půjdu taky. No, pak se můžeš kouknout do chatu. No, no, pak se pak... No ne, já to mám, jakoby, ono to je, že když tam někdo pošle odkaz, tak to ano. On to není člověk, on to je bot. A duha je. Kamu, já beru backup. Zdrhej. Oni mají strašně silný meče. A utíkej na zpátek. Oh my god, dobrý krumpač, kamo. Už mám 18 dia. Máš ho? Jep. Jo, tak zapni, zapni. Kdo chce s náma, může. Jdu razy like our bear. Je nějaký zase nějaký čero. Malen tě zabil, že? Ani ne. Vše ani 7. 7 lidí budu razy like our bear. Já jdu na žlutý, jdeš se mnou na žlutý. Čekaj, jenom se natěžím na full dia. No to vám můžem. Mě přímo odpálili do toho. Kde? Já tady běhám, kdy byl bez armoru. No a co nejlepší věc, co můžeš dostat z toho bossa? Čau, cíp, čus cípe. O, to pak tam máš čestu. Ne. Bílku. No že jo, ale máš vždycky tu slepotu, vole. Tam 8 lidí budu raz like odběr. Musíš být aktivní, musíš mít u mě sub a tak. Sakra, on mi zase oslepil. No ten týpek není normálně, ne? Oni tak oslepu. Sub mám aktivní, jsem tak. No a kamo, aktivní moc nejse, že? Ještě jsem tě na tomhle kanálu neviděl. Komrtka! Co jsi říkal, že? Kuň umrt. Ne. No jak se zmenul na tom, to mi nemůže, prosím tě. No nějak tak.
next. Matěj. No, už tady není. Tak Garfix si budu volat. Přivej se do hovoru. Jo, pak babák. Netka, kamo, dokončím jenom hru, protože ten dobrý věc, jen jsem dlouho neměl. Dostanu. Sakra, to je fludy, tak s tím se být nebudu. Tak s tím se být jsem vážně nechtěl. Vojto, pak se připojí na ten. Na des. Sakra, on má lepší meč. Naštěstí nemá teleportera. Vážně, týpku. T-
Tohle je jaká blbka. Nazdar. Yes. To vyhra, máme vyhratý, kámo. Kámo, jdu na ně, já jsem mrtvý. What the fuck, kolik těch mečů debilních má? Čau, Luxe, zase čusíš. Ale to pravda, já to hru jako neurychlím. To má zase pravdu. To je debil. Tak jdeme na ten tropikál. Prosím tě, pošleš mi to ještě jednou? Simone, jestli tu seš ještě. Play. Tečka. No nevím, jestli tohle je, ale... Ne, není. Nevím, jak se to jmenuje, sorry. Jo, čus. Hele, basically clan. Já nevím, jestli to mám kam. Nevím, jestli to mám basically clan. Asi ho nemám. Tak co dám? Mě to jedno. Zgečka. On...
Minecraft 3, našli jsme hra. Kastrutor, no prostě ten server mi nejde, zkoušel jsem to, ale nejde mi. Pík. Pík. Pepík. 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 Guru. Psychofoxy. Guru. Guru. Legends World. Napiš mi IP, já nevím, jestli mám. Připoj se do hovoru, bongač. No, když musíš se připojit do toho hovoru. Tofu, ono má antiknoubejt, ta blbka jedna. Motion. Snazí čus čus. Jo, čau. Čus. Budu razil jako odběr. Smeze. Pošleš party? Jo, on má bar. Jo. Men a nejrán, jo. No tak já jsem to napojený, tak. Jo. Jo, můžeš na mě. Jenom mi sem napiš plus, jak se jmenuješ. A klidně můžeš, jo. Hej, kolik vás tam je? Kde? Na tom, těch mini těch. No prostě dej připojit se do hry. 10 nás tady, když to... Ne, jo, čus, Honzo, můžeš na mě.
Jsi byl ty, já myslím, že to je ten studie. Ty to musíš lívnout, ty to musíš lívnout, já jsem party leader, ty to musíš lívnout. Ne, ty se tam, jo. No. Dva. Jo, ale asi mi to nepodá. Mám blbou asi kýpá adresu, jelou, pojď. Mě to napojí za tebou. Ne, ne, napojí, tohle je jiný. Jsi misful. No, tak pak se tam připojíš, když tak ten kucera a vy také... Já jsi šíperat nebo blue? No, tak já už tam jsem, já už tam můžu asi měnit. Můžeš to dát na blue, ještě ne. Ne. Ty jo, tak to lívneme. Lívni to, lívni to. Lívněte to. To lívno. Protože tady ten... Já vím, že seš. Tak se já vím, že to seš ten. Jak se dá tady získat moderátor? Hele, musíš být aktivní, musíš mít o mě sub a třeba musíš být na třech nebo čtyřech streamech za sebou, že jo? Což je ta já aktivnost. Jsi moderátora mě, já jsem ti nevím taky dělal. Jo, sorry, já jsem zapomněl, víš. Můžu na to odluček, ne? A ty aktivní seš, takže... A tak tam něco, jo, tady. Je, on to je Honza do Fox. Jo. Ah. No a ještě tu aktivnost musíš být. Jo, jméno party in vita. No. Jo. Já nevím, jak se jmenuješ. Honzo, tobě to spadlo? Jaký je Discord? Jo, aha, ty zapínáš Forge. Okej. Hele, poslal bych IP, na co teď tkou. Kámo, odjít tam někam do prdele. Jej, já jsem fakt podletěl pod mapu. Udělal jsem věci nevídané. No fakt? Jo, viděl jsem nějakýho týpka prdel. Kam musíš už něco zapnout? Čekám. Tady máte Discord. Tak se. Zachraňuje náš tým UJO. Tak aspoň někdo to zíme dělá, když já a loser to neděláme. Když se, když se na to vyzeráte, buď se jí Ale počkej, ale půjdeme na server, jo? Půjdeme na server, aby s náma mohli volat. Tak zatím čas.
No tak pojďte tam. Tady není room, jo, tady stream. Dobrý. Jo, čus, čus. Stream 2, dejte, běžte do room. Já mám jen s tím. Jo, to je v pohodě, kam, nemusíš to. Roomka stream 2, jo. A už to máš zaplý? Ne. Tak tam nikdo nepřijde. Jo, čus. A je, už to máš zaplý? Čus. Jo, je, už jsem je zapínal. Ať se to zapíná rychlejc. Kam teď? Cože? To je můj klik, slyšel jsi to? Já jsem slyšel, že tam mám ozvěnu já. Dobrý, tak to máš hodně výkonu, hodně výkonu myš. Tam už je to rozbit, ale takhle. Kam, kde jsi? Jsi na tvoje tvoje? Honzo? Hej. Hej, co je? Mně se rozbije sluchátka od počítače, ne? Je dobré. Ok, já mám, já. Playtík, je, to jsou zajímavý jména. Honza the Fox, jo, aha, to je Honza vlastně. Pinocchio SK. Sleepy Zero. Já ti dám movenout. Movenete sem plus toho kočeru. Cože? A to se dělá jak? Já nevím, posunout na... Pozvat do týpa. Jo. A to tak, kdybych normálně měl... Sensitivity normálně 100, protože já teďka hrám na... Tak pojď. Ale já si zvednu židlu. Já jsem si zvednul židlu. Musíš tam připojit, Honzo. Já tam nemůžu připojit, protože tam není místo. Tam není místo v té party. Oj, oj, oj. Tak pojď mi na Nira, připoj se do hry. Pojď, zíme žlutý, žlutý, pojď. Jsem s váma. No nice. Já mám jeho 147 koinů, já toho brácho zabiju. To je debil. Zíme, kdyby se nějaký navíc můžeš giftnout. Ale brkne. To si děláš prdě, tak ho zvlátí. Když takhle ten kuceráví, tak dvě jsou ze streamu, tak ho tak je nezabíjejte nejlíp. Jasný. Dobrý, jo, nebudem zabíjet. Hej, Honzo, Honzo, pst, pst. Honzo, Honzo, jde mi hantit, pojď. Co dělám prdě. Počkej, kdože, já se nepamatuju ty jména, jsem je zapomněl. Vitak 2 a... Vitak, počkej. Vitak, no, oni jsou s náma, takže. A jo, dobrý. Tak, hantit nebudeme. Tak, a ty ne, sakra! A jo, friendly fire. Hej, já jsem asi tady nejlepší z toho. Cože? Nerozuměl jsem. A jenom mi Honza někde vypadává prostě, nevím. Jo, no mě taky někde vypadává. Já jsem prostě nejlepší z toho. Počkej, teďka si mě vypad ještě jednou, prosím. Počkej, co? Slyšel jsem nejlepší? Týmu. Já myslím, že nejhorší. Ne, sorry. Kapa. Co? Stovku. On je tady vážně tvoj... Sakra. Tak jsme mrtví, kámo.
To tam hraje kdo? Co? Jako tam někdo hraje na piano nebo na něco? Tam někdo má normálně svůj majka. Ne, Twice. OK. Hej. Co je to prvé Twice? Po? Kdo je to nebo co je to? To je hodně dobrý hráč. Mě na nejran. Jo, je to v prdeli. Není. Když máte mít, musíte mít hlouba. Tak Honzo, říkáš, že jsi hrozně dobrý, že jsi nás nejlepší, takže ho zabiješ. Přesně tak, já mu dám takový kombo. A normálně bude líp. Hej, pamatuješ, že jsem ti dal kombo na tom no debuff? To říkáš na mě nebo Zimovi? Protože já si upřímně na to nepamatuju. Na tebe. Já jsem to nedal ani jeden hit. Jo, tak to bylo potom, co jsem zapal Minecraft po dvou rokách, nebo po kolikati. Wow. Takový kombo dám Twice-ovi. No, pozor, tak do toho. Tak nám ti tak, hej, nechceme ho. Tak dobrý. Já jsem ti ho nechal a pak jsem umřel, no. A tohle týpek má moje věci. Zabijte ho, že by. Kamo? Jsi tak špatný, WTF, proč ho nezabiješ? No tak dobrý, ryb šermi strojka, no, dík, no. Kamo, tak já ti ho nechám, WTF, a ty ho ani nezabiješ. Oh, zabil jsem skoro Darka. Wow, žeš, to je špatné. Ne, kecám, ale nejsem moc dobrý. Já jsem ho zabil. Aha, on má teleport. A pozor, nechám Dark. Dám. Ježiš, Dark zdrátek. Tady musím... Kamo, a můj... Kamo, já jsem tady, jak se ty. Já bych měl fakt do začít těžit. Hej, kamo, jsi mě zabil, tak budu nejvíc smutný. Kamo, tak ten Dark je stream sniper, nebo jako co, WTF? Jo, on je tady. Kamo, hej, dám mu jak za Fortnite tu banjo. Tak pojď, Darku. Jo, Dark dostal kombo. Takže hlavně, že ta Elka to mykne. Zimena, tady máš 3 irony. Sorry, víc nemám. Kamu, on ten Twice má ještě ovců, kámo, tak to jsme mrtví. Jasně, vole. Kamu, to si nehraju, to je debil. Darku, chcípni do rána, vole. A já mu umvače se. A on, ne, chcípnu ještě druhý. Ne, chcípnu už o půlnoci. Ne, ještě. Umřel. Když tam přijde Honza de facto, tak by je. Jsem jiný egoist. Zase takhle dvě egoista nejseš, udělal jsem i větší a podle něho jsem pojmenoval taky jeden Discord server. Víťák, Dark. Já to slyším. Já to slyším. Aha, no, tak on je stream sniper. Tak vole, ale to je debil, mě jenom zabíjí. Ale počkej. Ale jo, něco řeknu, Darku, aby si sežral drak, jo. Dark. Já si to, aby ho sežral drak. No. Kňápeš to? Ne. On je Dark. No von, čau, dý, a tyč. A já chci, aby chceš rád. Budu rád za like odběr. Čau, mafine, co z, budu taky rád za like odběr. Jo, no mafine. Ne. Mafine, jsi velmi dobrý. Super, mám fair aspect, takže. Já mám nejlepší fair aspect, unbreaking a sharpness. Já mám tak dobrý enchanty, protection 1. A jinak třeba na brnění mám hrozně špatný.
Jednička. To dá jakoby takhle, jedna minus. To není jednička. Zákaz počítač je na všechno, ale zákaz. Geno. Tak to jsem rád. Víš, že já normálně, co já mám? Mám dobře. Akorát někde v skupníku. Jo, tututut. Já, Lucka na mě jde. Jsou to ten hacker. Já to neumíš PVPčka, to je hacker lidi. Vole, díč, ono mě odpadá, až říkám to prdele. Ježiš, Dark. No tak Dark dostal kombo. Kdybyste viděli to kombo. Ne, my jsme slepí, hele. Kámo, ten dostal... Sakra, on mě jde Dark zabít. Hej, počkej, mě Darku tě dám. Co to bylo? Takhle on má takový velký damage, jo? Třeba na jeden to byly normálně 3 srdíčka. Dělej! Ne. Jo, vy tak, ten nejhodnej. Je, to jsou mý věci. No, ještě jsem měl tu šarpnesku. A náš nohodou je krumpáč. Krumpáč, jo. Ne. Dáš? Já jsem u červený. Co tam děláš? Hejda. Kámo. Darka schytala karma. Dostal 2 hity a byl mrtvej, kámo. Hej, týme. Prostě celý tenhle se napište, jestli umíte prostě veta. Nebo ne. Takže dobře. Kam já tady kombin Ferevina. Pomoc! Ne, mě zabije Ferevin, pomoc. Zíme! Nebo tu játka, nebo kolik. Dobrý, tak utíkej, debile. Teď jsem tady, tamhle je. Bo. Když máš dvě hápka, tak proč do ní jdeš? Mám 3. Tak máš 3, už máš jedno, ne? Ne, mám 3,5. Takže ten bych dostává. Tak, já si počkám. Hej, kde je šok? Já, normálně ten nás tady všechny skvělí. Ten sem přijde, normálně rozkopuje nám tady zahrádku. Ještě stihne cestou vzít toho Vojtu z klubu domů. Ne asi. Beru, to beru. Bé, kačko na tebe, ne. By tam učil PVPčko. Hej jo, jděte k tomu bossovi, on tam zabil. On takový jedný. Boss byl boss. Takže on byl boss, to je vtipný, chápete? Nase. Já vždycky vzpomenu, jaká my jsme barva. Když tak žlutá. Taky už jsem to zjistil, když jsem začal hitovat svýho teammatea. Taky jsem to zjistil. Do na nás, pozor. Kámo? U nás, víš, kde je u nás? Foldy a týpek. Já vím. Kámo, ten dostane. Kámo, full iron tady u mě a má nějaký poušin všechno. Rychle. Jděte na něj. Ty vole. Kamo, jo, budu mít dia. Pojď, dělejte, umlaďte ho. A kamo, já jsem se šla hodit. Červený u Nexusu. Já nemůžu, kamo, já mám full dia, chápeš?
No tak bys měl právě jít bránit, ne? Ale já ho nemám na sobě, debile. Kde? Tak si ho nasypat. Už mám. Ne, nejdu Fortnite, sorry, sorry. Možná po streamu, ale teďka va... Záda. Jo, měl dvě, kamo, on měl dvě. Šel dnes tři. Pár jedna. Předtím taky dal. Boink. No, tak já zase nemám věci. Já dám někomu. Kamu zíme, kde jsi to nabral? U Diamondiaka. Ano, tady máš pět diáka. Kamu, já mám i brevin, chápeš? Ale tak to se ne, to tady někomu jinému. Já potřebuju taky diá, protože já jsem tady z vás nejlepší. Zabil jsem, hele, já jsem jako úplná skill, zabil jsem nejlepšího hráče. No já jsem... Bá. Kapa, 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 Ne, tak blue mesh, kdyby uměl V, tak tedy by už byl normálně nejlepší PvPčka. Tak to asi ne, ale... Kombi dokážu. Emeraldy. Já budu mít strenčku, kámo. Jo, to seš ty, já jsem se lekl. No kámo, Dark je fůj. Díky. Honzo, Honťo, Honzíku. No, to je. Chceš tři diamant, chceš furt tři diamant. Nevychlap. Jo no, koukni se do chatu, Honzo, to je právě pro tebe, se furt nevychlap. Nevychlubuj. Čau kokosy, čus čus. Cože? Tam je jaký kokos. Řekni tvým brachu, jede na stream. Dáš Vojto, řekni tvýmu brachu, jede na stream. Nejdu dolů teďka. Jo. Ne, Fortnite, nejdu, what the fuck? Tady je máš, pojď. Že mě prý zabije andílek proti tohle. Honzo, ne, počkej. Ne. Já si tam z toho lopatu. Jsem tady rozlopat. Tak je u vás mega vedro? Ne, naštěstí ne. A včera bylo. Kámo, včera byla 40 stupňů normálně. U nás je bouřka. Teďka, jo. Hej, u nás... Tak ať ti to spane, ty hajzle. Ne, kecám. Tohle je zesný. My jsme zdali retardí. Zabrše broken. Ty jsi broken, já ne. Já jsem takový ten unbroken, víš? Jo, jsi unbroken, jo. Jako ty. Ten retard, co... Ty jsi retard. 20... Hej, pozor, jsi na ferami. Brrrr! Hej, vyťahni. Kala, mám 4 kily. Wow, tak tu jsi bore. Jo, někde jinde, jo. Já Darwin, tady... Mám někoho rushnout? Ne, hej, bro. Víš co? No. Mě musíme pakovat gear, tak... Vyne všichni mega gear. Hej, Zime, pojď, pojď na červený. Pojď na červený, tak se mnou. A počkej na mě. Počkej na mě, ale jo. A jsou tady udělám věci, najím se. Rašanou. Pojďme, počkej, pojď tu dva, pojď za mnou. Já jsem si to až... Počkej, ani Dark náhodou, Red? Kde? Kdo? Fuldia? Fuldia nevím. Tak já to musím obejít. Jo, je tam Fuldia, tam nejdu, kámo. Moc nebezpečný. Tam musíme dva, kolik jich tam je? Tři. Vyťáku, nebyš Já bych šel třeba na greene.
Si já, hej, co? Hej, já tě odpal, já si ho že? To. Hej, všichni do chatu, víme s L. Všichni do chatu, tam jedna. Zase jednička. On má strenčku, ten týpek. Dobře, Vitáku. Nech si to. Počkej, ten chat, jestli tam je, jestli tam je naspamovaná jednička. Není. Ne. Není? Tak mě nemá... Tak... Nemá tě nikdo dát, jaký to je? Jaký to je, když tě nemá nikdo dát? Stejně, hej, stejně hrozně jak pohled na tebe. No WTF, tak to se točil jako kde? WTF. Co? Kámo! Já toto si vezmu, toto si taky vezmu, toto si taky vezmu, toto si taky... Ty vole, kámo, díky! Jde na nás, Dark! Za tou anvilkou jsou emeraldy. No tak to si děláš s tím prděl. Ty vole, já jsem zbalil malým do vojdu. Kámo, tak to máme už prděl. No tak ukáž ty legendární hráči. Viděl jsi to kombo? Jo. Dostává no. Chudák ten disk. Ha. A dáš mi ty věc. Hej, Vyťáku, u mě tě nenáviděl. No a tady máš dělat čest play, kde seš? Na. Tady je. Tam. Ano? Počkej. Pojď nás. Lehe. Já mám meč, který se jmenuje Lulu Zaxi. A já fot dobrý ten meč. Jo, to když tak to je ten Zax Kucera, jo? Aha, tak jsem ho zabil. To je diamet. Darku, umřel, kámo! Na středu, pojďte! Toto... A co je k večeři? To počká, jsem... Mám full dia pro někoho, kámo. Mám full dia. Full dia na prodej, kámo. Hej, kámo, tam je, děkuju. Na bungáči, tady máš chest plate, rozdávám na skrič. A já tady budu a... Hej. Kucera je čurák, ať chcípne. On mi to čistplejt sebral. No to nechcu, já mám lepší meč. Já mám všechno, co si hodil, tak mám lepší, takže... Já to názvím zimový. Dá zimový, alova. Tam aspoň, že ten týpek nemá teleportera, jinak bych umřel. Kámo, hej. On má far dvojku, kámo. Já si umřu, protože on jde za mnou. Já se musím teleportnout někam daleko. To nedáš, kamo, on je těžký. Hej, kamo, tady jsou všichni barvy. Já mám málo teďka. Pojď na něj. Hej, já jsem mrtvej, že jo? Hej, kamo, tak toho už nedáme. Jo? Kamo, vy jste mi to všechno sežrali. Kučero, nebo vy tak.
Dobrý den, už jsem tady zas. Jo, čau, Mufine. Ej, ty jsi můj nejlepší youtuber. Dobrý, no. Mňam. A teraz zase ten bez Dark. Dobrý, odešel. Co mě bál? Lul, tak se počkej, já to dám za ksikoň. Za ksiku, pojď ke mně. Aha. Jo, přesně. Jak si Minecraft a to mi to nechce stát, protože týká se budu na to na do závislé. Jo, kamo, to je mega závislá hra. Se nikdy nemůže stáhnout. To pak... Co? Ne, já tady. To už taky mám ošený. Tak si ku. Halo. No. Když tak už nemám full deal, já. Utíkaj! Hej. Kam to nedostal víc než za celý život, what the fuck. Ne, víš, to mě zachrání. Ale teďka mám málo HP, takže zdravím čas. Pojď na ně. Kamu, tady je chránej. To zabije. Dark zase umřel. Kamo, jeho život nebyl svořený na nic jiného než umírání. Hej, kamo, jdu tady, jdu tu dva, jdu tu dva. I see him. Kamo, mě zabil Dark, pojďte rychle tady, Dark. Ale kamo, já jsem Darka zabil. Ne, ale on je tady, on má full dia. Nemá full dia, já jsem zabil. No, ale... Počkej, ne. Ale on teďka mě zapil a já měl ty dia. Omina, ne. Jo, na Vitáku tady máš. Vitáku! Zelenej. No jasný, Dark má moje věci. To máš level 30. Na Steamu. Nice. Hey, no. Zíme, teď to musíme tady bránit. My jsme jediný, kdo tady má nějaký pořádný armor. Červenej! Kde? Nerašuj to, WTF. Už tady není. Já jsem si nerašoval. Už je po něm, ne? Nerašoval nás. Kámo, tak ten dostal! Tak jsem to rychle přemlát, zkezíme. Tak to zde. No, ok, kde je Víták? No. Jo, on ti kupoval level táta, jo. Nice. Oh, děkuji. Tady kombi, počkej, jak jsi... Lucka 777. Ale Lucka... Ne, hoši mi vyhrávám. To kámo, to musíme vyhrát.
Nice, dobrý. OK, mám. Helma, fire protect, už je to hrozně. Kolik tě je? 12 mé. Pojďte mě někdo zachránit, jsem na medu. Tam může jít stejně, no až je to je, tak... Já mám dia, 10 dia. No, va. Utíkej. To bych... Už. Ne, to jde, už. What the fuck. Víta, pojďte na ně. No vidíš, seš, je ti 13 a seš hloupější než 8 letý kido. No, já sorry. Já mám krumpáč, tak to je hrděli. A tady máš Wi-Fi 4. Měl jsi navíc? Jo. Ne, já nic nevidím. Je to v piči. Co jsi řekl? A nejenom umíš gramatiku, že jo? A najednou klepeče gramatiku umí. Hele, jdeme na ty, jo. Jdeme na ty... Oh, shit. Co se... Rašujou mě. Tebe? Ty vole, to je to vítá, když jsi stále. Omak. Jsi nemusel blokovat. Měl si dát skrytí a pak si měl dát zpět, aby se mu to zprávě vymazal aspoň. Aby mohl psát. Hej, jde na žlutý. Když nás ničí, vole. Hej, já bych si žlutý sám, já jsem jim měl zelený. A i je teleportoval, já bych se tam nedostal. No, máte golden apple? Nemám, hromadný ráž na zelený, všichni jdem, pojďte. Pojďte. Dark je už dávno mrtvej, myslím, ne? Já jsem mu nedal ban, tak jsem mu dal. Dej mu plus. Vítáku, braně, vítáku. Hej, pozor, zelená u nás. A Dark. Jedna tu zelenou. Já mi nic nechci. Hej, zapte ho! Tak what the f, proč to nezabili, kámo? Už jsme byli s Vítákem u zelených a ničili jsme ho. Hej, nebo dáme něco jiného? Jo, dáme. Oh, moje záda. Skoro, že krystal zely se nehrál. Nadáme 1v1. Ne. To bychom byli proti sobě, takže by to šlo úplně stejně jako 1v1. Dáme Skywars 2. A teď jsme... A jo. Tak dáme 1v1. Všichni prostě proti se. Proti všem. Tak počkat, jdeme na nějaký mod, který tu tam nehraje. No, my jdeme Skywarsy. Čus, Honzo, čus. Ne, nehraju holko, lolko, hrál jsem, ale to bylo na starém počítače. Honzo, přijmej žádost o party. Budu rád za lékovat like Ben. Honzo, pojď ty Skywars. No, teď já hraju Skywars. No tak no, pojď do party, what the f. Teď ta party je zahněná. Hele, já bych šel ještě asi mini a Niran. Jako lidi, co chcete. Já bych šel na SGčka. Tam jsem Skywars. Můžete tam? Všichni? Já jo. Ale, anebo zatím půjdeme asi sem, ne? Dáme ještě jeden mini a ne, a pak můžeme klidně na SGčka. Dobře, tak dám zase žlutý? Jo. Tak počkej, tak já jdu.
Hej, počkejte chvíli, já skočím pro jídlo. Já nevím, podle mě na 12 let máš. Mně bylo včera 13 a mám ho, no jim hlubčí. Na SG Egg Wars, jo, pak můžem dát, ale. Jo, na Egg Wars. Máš, kdyby jsi měl nějakou farmu. Cože? Kdyby jsi měl nějakou farmu. Hej, počkej, já nemůžu switchnout tým, leadnout a joinout. Jo. Kam ten Alden mě zna? Kámo, že jsi tady rozesílá. Já chci jelo. Kámo, tak to je borec. Jo, on byl nestrašný borec. Zpamatuju, že on byl strašný borec. Já už jsem tam v jelo. Jo, vem. A vidět. No i Vyťák je s náma. No, jsem tu. Jo, čas, jediné, čas. Jo, díky za sub. Čau, kokosáku, budu rád za like a odběr. Volný kokosák. Jídlo jsem nenašel, ale je to v háji. Zase šohledu, co? Zase šohledu. To se nejdem, jdem kanion třeba. Tak ať to lídne a jde s náma do týmu. Kdo? Tak už mě tak. Příští hru, kámo. Ale že tady Vítak. Vítak je dobrý typek, toho tady chci mít. Jo, no, Vítak je dobrý. Jo, dává mi věci, je dobrý. Je dobrý, jen kvůli tomu, že ti dává věci. What the f... Kámo, zrovna na mě. To protože jsem Alex. Nechci si vole tady. Chceme prosím vytěšně jeden iron, abych měla ten na kompáč. Já jsem jiné tady dark. Ale jiný dark. No tak dark. Dal jsem obojím. Jo, dark. Díky. Díky, kasáku, jsi borec. Vyťáku! Kamu, Vyťáku, už má iron, jo. Kámo, my jsme skillej. Tomu nahoru Vyťák je borec. Jo, dávám věci. No právě. On dělal taky věci, že? Ne. Minulou hru, jo. Hej, on mě Odin dával trade. Tak... On mě dal Iron Odin. Tak to je další borec. Dobrý, tak neumírá. Kámo, Odin mě dal Iron, tak toho nebudem zabíjet. Nezabijejte Odina. Honzo, chceš iron? Kamu nebudem zabíjet Odina, to je borec. Jestli mě hitne, tak ho zabiju. No to jo, ale... Úplně zabije samozřejmě o mě, jako. Kamu! Mám tvý věci, pojď, pojď. No. On natáčí. Jo, kdo? Na těch... Borec. To je. Děkuji. Ano, tady máš ještě jedno zlatý, jako. Díky. Já trochu je. No. Už tam dohrát teda. Vyťáku, nechoď tam. Ty jsi blázen, Vyťáku. Vyťáku, ty jsi blázen. Jde u nás. Vyťáku, já ti dám irony. Na válku. Kam? Na Vyťáku, tady máš irony. Honzo, prosím tě. Nezomře. OK. Jo, no Honzo, běž střed, on ti něco chce dát. On mi dal 39.
těch. A jo. Bacha, červený, červený. Olka luzrka. Kámo. No. Asi. Utne, utíkej do výťaku, proč se nehybe? Má si nějaký lak. Ale Odin je dobrý, já mu dám sáp kam. Je to bodec, já mu dám sáp jako. No? Proč je tady takový bodec? Protože... Jo, teď, já nevím, prostě tady bylo. Ty červený mi no, otevřem, to bude, otevřem. A já nevím, to bude. A ten bude, kdo je to tady hlídat? Stopu se nějaký krafťák a hlídat. Kam mi zase něco trader je oděno. Zelený. O, on je trader dvě šarmy z dvojky. Já budu borec. Kranta, až budu mít dokončený ty. Úkole. Budu mít dokončený úkol, tak, nebudu. Tak budeš ol. Kamo! No tak Odin je jaký borec, kamo, jaký meč díky němu teďka mám. Ovečka nikde. Tady je někde ovečka. Hej, máme tady hra. On normálně přede mnou nikdo nebyl, ale on mě hitoval. Jo, má hacky, no. Hej, kámo, lívnem to. Ne, tady je voječka, vole. Tak on má hacky. No, já jsem ti to říkal. Jívelem to. Nemá to co. Jo, tak jdeme ty SGčka, no. Jste dobrý, že tam, já tam mám autologen. Ne, tam nepůjde, já to mám mít, tam nechci jít. Špatný. Já bych šel normálně k Pepe. No. Dva. Pitáku, ty jsi off online, ty jsi mě zklamal. Jsme na to už my dva, chápeš to? Náš plán. Půjdem Skywarsy. Skywarsy solo. Je Odin! No, on se přibyl. Mě to říct kapry, jo. ATF. Tak baví. Kapře jeden. Sakra, je to zdy, sorry.
Vás jde. Kam je to mám na streamu, chápeš? Jak se spadlo? Já byl za tebou. Tak aspoň ty lidi něco pobaví, no. Jo, jo, ne. Kamu, já jsem tě nechal, Odine. Odine, já jsem tě nechal. Já jsem tě zabil. Čekej, a ty jdeš Honzo hrát? Krajina. No a vím, já jsem ti poslal invite. No tak musíš občas. Ne, nebudem to dokoukávat, jenom jak to přijme. Vy tak? Možná proti tobě, jo, klidně. Čekaj, já jdu s tím. 1v1. Jmenu duel. Čau tia. VTF. Najdeme třeba miniony, kámo. Musím jít miniony. Jo, čau. Ne. Aha. Okej. A ty, Vitáku, pojď za náma, Vitáku, pojď za náma, na, škoda, bublice připravená. Kamu, Odina, že jsi takový borec, a ti dám normálně moderátora. Jsi borec. On to chceš taky? Jo, ne, ty už ho máš, Honzo. A za to nemůžu, jako mapuje. WTF, vypni si ten stream plus. No, s pistolem. Já budu hodnej, já jsem ti chtěl snipnout s tím lukem, ale. A snipnu svoji postel. Jo. Jo. Si jdu obestavit radši. On hraje s náma, hodin. Vy tak možná. Já budu na vás hodný, já vás ještě zabít nebudu. Počkej, jo, jenom toho bublete budu klidně. Ne, ne. Odine, nezabij mě, prosím. Mám luk nastřežený na tebe. Ty seš hajzl, Odine. Teďka jsi mě zklamal. Ne.
je stejně mrtvý. Jsi debil. Jo, máš moda, protože jsi brec. Jo, klidně běž. A co zase? Tak řekni Petrovi, ať... Ať... Jo, Danovi, tak ať se nás zjede, že to... Že nepůjde na počítač. Že nejde na počítač. Má útrum. What the fuck? Ale jo, pak ještě půjdem klidně. Klidně pak můžeme jít ještě jména, ne? Ne? Čau. Musí být dobrý, co? Čau, kokosáko. Já mám 6666 coinů. To zatrvá, no. Hele, tak dáme ještě jména a nějak, hej, pojď do party, dáme jména a ne, a no. No, tak se připojím, pak, čus, Casa bude to zase nejlepší streamer. To. No. Kamo, odjedné díky za 550 coinů. Vyborac. Čekajte. Už jsi party? Já se asi jdu dveří pro pití. Ahoj, jsem nový na YouTube, koukl by ses na můj kanál? Koukám, kamo. Nice, kamo, dobrý miniatury, typu. Máš u mě odvě. Co? Hele, já se jdu probit, já mám mega žízeň, tak čekaj.
No, už jsem tu. Jak to? Seš? Jak to? Hodina, vážně se mě teďka tradl efficience. Jo. Ne, asi je to fakt. Čum, jak to dělám, ne? Jak tady těžím? Že mě bolí malíček z toho shiftu. Hledám sik. No a vem. Mrtvý. No a XF. Jseš přece dobrý, ne? Kámo, ty klišky jsou vždycky nejlepší, že? Se šliška, že? Kompíš celý kvěp, ne? Minecraft. Hodine, jo, díky za šarp dvojku, hodine. Ne, far jedničku, díky. Trfe. Hodine, vážně už pán pilíš? No. Jak to ten týpek hnedka otočil, ne? Aha, tak tohle je jiný. Ne, hodine. Já tě natěžím, věsem. On má hejky tohle ten týpek. Já ti natěžím věce a dám ti tu far, kterou jsem mi dal.
Jo. Jo, zabil jsem je. Dej. Jo, hodin to má. Pán mi dávat raid. Já jsem umřel. Já to mám tady na střeše. Já to mám na střeše, kámo. Dobrý, no tak já jsem mrtvý. No. Tohle týpek má moje věci, kámo. Ten do nás. To hodně nepojď do ní. Kámo, on zabil, jo, hodina, on má hejky. Do nás. Já? Komu je to? Kámo, ten Dana zabil 4 tipce na jednou, chámiš. Díka, kamo dostal ten DNS kombo. Ale je to hacker, je to hacker. Musí skapat do rána. Jo, jasný, pěkný hack je, kamo.
Pojď na něj pořád nabíhat, on by měl vždycky kusat ban. Na 20 minut za kilauru. Tam tak ten dostal pěkně. Máš to. On mi ji dal. Žádná čtyřka tam. Ne. Kamu až půjde na nás, tak ho vypnu tím mečem. Jo, Odine. Pozabíjám. Do nás kámo, no jasně. On čumí do země a hitne mě, ne? On tady dva diamanty. Kamo, já chci, aby zautočil do nás a umřel. Nic jiného nečeká, jenom smrt. Což ty, že to je náš. Ne, to není náš. Kamu on to náš nebyl, chápeš? A on do mě nelítoval. Mám pro tebe... Pojď střed a dám ti věce. Jsem... Mám věce. Jo, počkej, já to dám odinu nějaký. Žona. No a tady máš jakmeš tvorku. Tady máš lekce slušného chování. Další věci. Ty chcípneš. Chcípl. Další co chcípl. Help. Tak já jsem taky mrtvej.
A já měl tak dobrý loot, ale oni mě šli z záda. Máš... to? Jo, čeho spát na most. Dneska nejdu. Kam už ten týpek nemá enchantlý meč a má na něm fire. Když tak ten týpek dermiček je hacker, jo? On nemá enchantlý meč a má na něj fire. Nemám. Já nevím, a nejradši bych to líbil. Ne, ale no a co cenu, když tady máme hackery. No. No, už jsme jenom tři, to nejde. Ne, nejdu s odhodem, hledem s odhodem. Nechci jít z gečka. Co to učí? Ne, sorry, já to nechci prostě. Ne, nejdu na SGčka. Tak to je plné. OK. A já nemůžu, já musím restartovat hru jinak. No stejně, kámo, my už jsme livestreamovali docela hodně dlouho. Dvě hodiny livestreamujeme, takže já to asi už vypnu. Já už to vypínám. Tak čau, lidi.